Baník přivítal Teplice a chtěl doma zlomit prokletí vlastního stadionu. Vždyť zde vyhrál naposledy v září. Proti Teplicím se mu ale dlouhodobě dařilo. Vyhrál poslední tři vzájemné zápasy. Hosty navíc sužovala Marotka, k tomu chyběl vykartovaný Mareček. Ostravští vykročili ke třem bodům velmi brzy. Abdullahi Tanko se probíjel soupeřovým vápnem a v šesté minutě poslal svůj tým do vedení. Posléze si na Krečfalušiho pas naběhl Daniel Fila a trkl zblízka míč do letáčka. Ve 22. minutě byla k vidění další parádní individuální akce. Matouš Rusnák si povodil obránce a křižnou střelou ke vzdálenější tyči dal na 2-0. Zároveň šlo o jeho první ligový gól od zimního příchodu ze Žiliny. Záhy prošel do 16. aktivní Fila, bránu ale minul. Po rohovém kopu operoval ve vápně Fila, míč prošel k Jasirovi, tomu ovšem koncovka vůbec nesedla. V 38. minutě Evertonova na dvakrát tečovaná střela poškádlila Ludhu. Tomu situaci zhoršil bránící Chaloupek, postující brankář si ale se vším poradil. Hned na to byl trefen z bezprostřední blízkosti do ruky Krečfaluši, nicméně za toto se penalty opravdu nepískají. Zápas plných zajímavých momentů chtěl okořenit Křišťan, jenže jeho obstřelu chyběla větší razance. Potom hlavičkoval po rohu Liška a Ludha byl připraven. První poločas uzavřel drzý průnik Urbance a následná nepřesná střela od Daniela Trubače. Klid na domácí kopačky hned po pauze dodal po perfektní pumelici Everton a bylo to o 3 góly. Pak střílel Daniel Fila z velké vzdálenosti a po letáčkovi zákroku vybojoval roh. Ten domácí ubránili, další nákop od praporku v 76. minutě však už nikoliv. Po 3 minutách strávených na hřišti skóroval debitující 18-letý Litevec Nojus Audinis a snížil. Ve 83. minutě se radoval Michal Friedrich, leč předčasně. VAR si všiml Kubalova offsideu, který stínil Ludhovi a gól nemohl platit. Čtvrté trefy se přesto baníkovci dočkali. Nejprve Filip Kubala zakončoval do Ludhy, toho pak zachránila tyč. Úspěšný byl nakonec až Kvadri Adidiran. Nastavení to dvakrát zkoušel Čerepkaj. Po hlavičce do brankové konstrukce ještě později prověřil Letáčka. Další korekce výsledku už nepřišla, baník proto vyhrál jasně 4-1. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7. Mužem zápasu vyhlásil Matouše Rusnáka a udělil mu taky 7.